Tak dopak se nám to tady válí. Máme tady kilíčka, bylíčka, pemprsáčka, útulkového darobáčka, srdíčkového, krásného chlapáčka. A kocourek má přerušenou páteř, proto je vnímavý na záněty močového měchýře a tím pádem i na záněty ledvin. Už jsme si užili jednou zánět ledvinové pánvičky, jednou jsme měli takový hnisavý vlastně proces v močovém měchýři a jednou jsme tam měli takovou krvavou záležitost, kdy opravdu tam byla taková kašička v tom močovém měchýři. Takže opravdu je to takové, že vždycky přijde ta rána z čistého nebe, proto je nutné kocourka vlastně kontrolovat a hlídat a více se mu věnovat. To všem pemprsáčku, může se tam cokoliv vlastně projevit u těch pemprsáčků tím, že nekontrolovaně vylučují, tak můžou zadržet moč, jo, nebo naopak ten močový měchýř může vylučovat víc. A to se týká i kakání, nejenom čůrání, u každé kočičky je to jinak. Když si vzpomeneme na kilíčku v příchodu útulku, já jsem se ho bála. On dokázal udělat z té karanténní klícky, prostě nacupovat tam pleny, udělat tam z toho kůlničku na dříví a bylo to velký, vzpomínáme. A víme vždycky každý detail ke každé té záležitosti. Pak bydlel ve výběhu jedničce, tam jsme sledovali vylučování a pak měl zánět pindíčka, měl odrenýho pindíčka, takže šel do hospitalizační klícky tady nahoru, boxíku a to už zůstal v hlavní kočičí skupině. Nejdříve jsme k sobě hledali cestičku, pak jsme ji našli, pak se schovával před návštěvami, teď když jsou bazárky a tak dále, tak už před návštěvami se neschovává, předvádí se, když se mu nevěnuje pozornost, tak strhává plenky a má číslo zadečku 5 nebo 4 pluska plenky používá, takže je to největší útulkový zadeček tady, pemprsáčkův. No a je úžasný, je to lumpíček, je to krásný kocourek milovaný, takhle on tady teďka odpočívá na sluníčku a všechny vás zdraví, takže vás chtěl takhle jako pozdravit, říct vám, jak se má a jak se mu daří. No a mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.